já jsem Maki a vítám se do dalšího dílu tady z Resident Evil 8. Minule jsme tady skončili, když jsme tady opravovali mlýn. Tam trošku zvrát, co nás čeká dál. Takže se do toho vrhneme. Svůj nožík jsme si vytáhli, nevím ani proč, ale budeme se muset asi dostat někam. I tady jsme byli. Tady jsme už byli a museli jsme něco zmáčknout, takže to budeme. Tohle jsem už dělala. No, vypouštíme vodu. Mně se to neuložilo, respektive z minula, kdy jsme ji vypustili, takže ji konečně vypouštíme. Naše ryba, prostě už ryba nebude chvilku. Bude ryba na suchu. A fuj. Má milovaná voda, ano. Takže ty si hezky běž pryč. Ne, že ne, opět mám strašně brutálně na hlas, takže si připadám, jako kdybych měla ohluchnout a zase ty sluchátka nefungují, když jste veře. Teďka si nejsem jistá, jestli mám jít zpátky za ním, anebo jestli mám jít tudy, ale řekla bych, že mám jít i jeho směrem, ano. No, já si nejradši vezmu zbraň do ruky a přebuju si to, protože ne, že ne, nemám to vůbec přebitý. A to možná není jako dobře. Ty vogo, teďka jsem lidi hrála Laru a mám nutkání dávat kvéčko, aby mi to ukazovalo, co mám dělat, ne? A tady se otočíte, to je takový napěst, když hrajete ještě jinou hru. Ježišmarja, on jí něco dal do břicha a už se těší, až to vyroste. Ok, tady přeměna vlikana, ale trošku jsem nepochopila to, že tam dával někomu něco do těla a těšil se, než to vyroste. My se dostaneme teďka tady nějak dolů. Ne, že ne, teďka mi přišlo jako kdyby zhasli, jo. Jakože se zatáhlo, řekněme, v té hře. A tyhle ty žlutý nám říkají, co asi nic. Ne, že ne, nahoře byl tenhle ten barel. Trošku mě mrzí, že jsem ho nemohla vzít, ale to už je asi teďka bůř. A já tady jdu asi prostě za tím mundem rovně. A co mám teďka? Počkej, on nemůže vlastně běhat, on moc nebíhá. Sledujme, okej. Okay. A kam mám běžet? Jak jako mám, co mám udělat? Tady něco, můžu do ní střílet? Jde furt po mně. Jdi mi z cesty, okej, okay, udělal tam nějakou důru. A já si můžu tudy dostat dál? Nerozbíjí se, super, to jsi mi nemohl říct dřív, než když už tady jde po mně. Můžu do něj střílet, jako střílet do něj můžu, ale podle mě to není ten pravý význam, který bych měla dělat a mina, my budeme používat miny, který nevím, jak se pokládají, skvělý. Tak, předělali jsme si teda zkratky, jde furt za mnou, já nevím, kudy vyleze, jo. Jak se to pokládá? Pokládá se to takhle, pojď za mnou a jakže se to spouští, doufám, že na to jenom humus na mě padá. Jak jako, že jsi to obešel? Pojď ke mně, pojď a pojď, pojď sem. Přes tohle to přejdi. Pojď. Pojď. No, krása. Nedívej se na mě takhle, protože bych se skrát to má. To říká teďka tý matce, nebo to říká mě? Kudy půjdeš? Čus. Jednička. To musím být rychlejší, musím být rychlejší. Ty mě nemiluješ a já tě zbožňuju. Ale nejsem tvoje máma. Kudy půjdeš? Pojď sem. Ano, přesně. Já jsem tam ještě takhle do něj jako střelím, víte, jako by se jako neřeklo, že to odvedou jenom ty brokovnice, co jsem chtěla říct, dynamity. Takže pojď rybičko, tyjo, ten má tlamu, to je hrozný. Přestaň, položím ti sem, ať ty není líto. Tady rybičky. A už má červený oči, všimli jste si? To měl i předtím, dle mého ne. Počkej, kam lezeš? Já chci, abych jako nebyla ta... Ha? Schovával. Wow, to tak to je humor. Nemám se někam schovat? Asi to nejde. Běž tamhle, běž tamhle. Dobře, tak měli jsme toxickou spršku, kdy to je fakt nechutný. Budeš jí dělat znova? Chápu, jo, očividně jo. Tak. Tam běž zpátky. Očividně už ne, jo, ne. Tak co jako chceš, co chceš dělat? Tam jenom stojíš. Proč? My jsme si dali ještě na čtyřku tady. Tohle nevím, jak se zapaluje. Do prdele, on mě zahnal do kouta, no tak to je v řiti. Je, trošku jsme potopili i sebe, ale to už mi je asi jako šmafluk, protože... Ty hajzle, já už mám náboje, no to jsme taky v řiti. Člověk nikdy neříkal, že bude potřebovat tolik nábojů. Už sem jdeš? Aaaa,
Budeš mi vracet utíkej maky! Sprška? Dala! Na to, že něco ještě vypouští ze sebe, tak je fakt rychlej. Takže se dělej náboje. To bychom si možná mohli vytvořit, že jo, pokud to jde. Očividně to jde, jo, ale už zase jako mám plno. Dobrý, zvládli jsme si udělat teda náboje. Možná jsem si měla udělat i nějaký, nevím, třeba ty bomby a tak. Ježíš, už máš červený oči. Už by mu mohli třeba nějaký prasknout, nebo tak, to by bylo fakt hustý. Kudy jdeš, dojí zase tou druhou stranou. Mi neříkejte, že když se trefím ty vego, takže mu to jako neto, nějak nepraskne, co si bude, myslím si, že ta bulba musí prasknout ty vego, jak rozmačknutá švestka nebo něco takovýho, jo. Očividně trošku mi přijde, jak kdyby se zaseknul. Ježiši, já nebudu přestat, a už mu to vylezlo, co mu to sakra vylezlo z držky. Uj, no to jak to je, hnusný. Uj, teďka myslím si, že jsme museli být taky pěkně ohozený. A ne, že ne, krystalový tak to vypadalo mega hustě. Chceš po smrti, skvělý. Sice já asi to tady proskopám, protože ne, že ne, myslím si, že by tady mohlo být dost věcí, které jsme za prvý nevzali, že no, co si budeme, já zrovna neproskoumávám. Ale něco, jak to říct, musím dozásobit svoji zásobu, kterou už nemám, chápeme se. No, jdeme teda dál. Já bych si tam možná nejradši dala zpátky věci, které jsem si dala pryč. A pro mě by se to hodilo víc, protože to používám, že jo, víc. Když tuhle tu zbraň bychom si tam mohli dát, protože ještě jsme ji nepoužívali. A myslím si, že by mohla být fakt dobrá. O, jestli s ní umím, teda, že jo, druhá věc. Všechno si určitě přebiju, aby jsme měli zásobu, aby jsme všechno měli to. Myslím si, že ten nožík tam je asi i zbytečný tam mít, když ho můžete mít vlastně, jakoby, jen tak. Dala mi sklenici s roz... Jo, to jsou ty baňky, už jsem si myslela, že mi ji nalila, jo, do skleničky. Získat své dítě zpět. Takže vlastně my, naše Rose bude za jí dítě obětováno, když se tak vezme. Očividně tě opustila, nebo spíš, fuj. Klíč, ty jsi by mohli, ty můžeme zkombinovat. Máme konečně ten poslední. Sakra, já něco uvidím. We just met a while back, not that it really matters. You're the last asshole in my way, aren't you? You've got fight. I'll give you that, Ethan. But what's the plan when you have all four flasks? What are you trying to get at? I could lend you a hand. Not trying to get on my good side? Oh, don't get cocky. I'd kill you if you weren't worth the trouble. There's a stronghold not too far outside the village. Go there and get my flask. Do that and you pass. First, head back to the graveyard. Self-centered prick. Mám se tedy vrátit zpátky na hřbitov a řekla bych, že se nám teda otevře ten zbyt... Fuj, tohle podle mě on vložil do té ženský, jak tam byl ten dopis. Fuj, takový vetřelec to je. Týpek se nás teda snaží získat, jako by když se takhle jsme na svoji stranu, no spíš si myslím, že nás chce jenom vlákat, že ho do pasti, jak jinak. My se teda musíme dostat teda sem. Je fajn, že teda máme všechny klíče. Ne, že ne, ten klíč vypadá celkem zajímavě, líbí se mi. Taky by se mi tady hodilo světlo. A je tu hodně tma. Zároveň tady jsme byli, nebo ne? Víte co, jdu rovně. Tím nic asi neskazím, když budu rovně. Možná jsem to mohla ještě prozkoumat, ale myslím si, že už jsme tam byli. Oh, bože, konečně jo. To cesta byla celkem dlouhá. Možná až moc dlouhá, mohla být kratší. Ale dostali jsme se teda zpátky asi někam nahoru. Nevím teda absolutně, kde vylezem. A ne, že ne, je divný, jak najednou teďka jde pomalu. Jo, my jsme tady v tom mlíně a my se to uložíme, krása. Uložíme si to a jsme... U prasátek. Kvičících prasečat.
tvých kamarádů. Dobře, my si teda otevřem. Tady tohle si otevřem. Na tom bych řekla, že něco potřebujem. Kliku, ano. Tak. Itne. Otevři nám a snad se někam dostaneme. Krása. Teďka by to chtělo normálně nějakou lampu. Má nějakou LED lampu, cokoliv, aby jsme jako viděli. Protože už jako skoro není vidět. A já si myslím, že mám mít spíš nahoru než dolů. A tady bude věc. Krása, krása, bereme všechno. Prachy, já si myslím, že ty se nám... Do prdele, co to bylo? Ježíš, to jsou lítající tyhle ty svině. Pojky. Pojky, jdu sem, sice nevím, co tam je. Kulička s mořskou panou. Na tyhle ty je dobrá odstřelovačka, ale to se musíte dobře trefit, což bude trošku problém. OK. Dlabu na ně, až přiletí, tak přiletí. Do prči, tak asi oni budou muset lítat. Víte co? Trefím se? Vždyť já se ani nevím trefit, tak sakra. Už mě vidíš, prosím? Ne. Vy furt letíte někam jako do řiti, co? Jako ne to. Maminka, už je tady. Pojď. Jseš kaput? Nejseš. Teď už jo? Teď už jo. Ne, že ne, teďka jsem ti zabila celkem blbě, tam já se nedostanu pro věci, fuck. No do řidi, co to je tady za masovou tu? Pojď ke mně, mamky. Ale furt tady něco dělá takový divný zvuk. Dostanu se sem, dostanu, tak jdu sem. No sakra, no do řidi, pojď, pojď. Umři. Ještě něco? Asi ne, dobrý, fuu. Tak to byl humus. Teďka, tahle ta lítající příšerka, ta tady je tamhle, KSK brána. Jo, ono je tady víc. Ježišmarja, jde, ty musíš vážně přebíjet v každou debilní chvíli, co může být. Že tuhle tu si vezmu, od tebe chci věci a tohle zabiju, krása. Oh, krystalové křídlo, to bude mega cool. Umři. No jo, zaklapej těma bačkorama, aneme, nebo spíše respektive křídlama. Zaklapej křídlama, to je dobrý, to je dobrá hláška. Tady taky nějaký zombík tady prostě, ne? By člověk neřekl, že tady budou zombíci. Chceš kaput? Jak jakože ještě už, no vidíš, že to jde. Sice mají takový jako tuhej kořínek, ne, že ne? Ale myslím si, že o ránu navíc to vůbec jako nevadí, že jo? Sice máme mín nábojů, ale to tak je špatný. Tady se něco slyším. To je něco vevnitř. Je zamčeno z druhé strany, oni se tam ještě jako zamknou, já tam budu muset jít za nima nebo co? No asi jo, protože to tak očividně zní. Součástky, ty jsou dobrý. A jako jak se tam, jako já se tady mám dostat tím letím, jo, za nima. Ježišmar, jak se skrčuju. Téčkem. Švim, ne. Jí to tam ohlodává, ty vogo, určitě něco. Ježišmarja, to je likán, sakra. Brala bych radši toho zombíka, ne, že ne? A dobrý. Věci a dopis. Víte co, vůbec nevím, co to je za experiment, ale zní to fakt divně. A no, vlčí mor? Dobrá zbraň. Sakra, my nemáme dostatek místa. Tak jo, trošku to tady uspořádáme. No budiš. Máme to teda uspořádaný trošku, v tom inventáři se strašně teda pracuje blbě. A do řiti, co to tady, kde spadlo? Odkud? Z jaký strany? Ježiši, ne, to je něco velkýho. O, tak to je libová zbraň, to určitě má stříbrný kulky, no tak to budeme šetřit. Dneska si hned rovnou přebijeme a budeme ji šetřit, takže si vezmeme klasickou naší pistolku, která má hodně, hodně nábojů, až moc možná, ale ono se to hodí. Ale dostaneme se tady nahoru někam, nebo je tady spíš něco nahoře? O, tady něco je. Mrtvolitus. Dobrý, to se dá obejít, tak cajku tam nejdem. Půj, proč se tady furt něco hejbe, to je hnus. Asi nejvíc, co je nejhorší na těch hrách, nebo na téhle týře, jak prostě se hejbou věci. Listí, křupe tam něco, to je úplně jako, že si říkáte, ty vole, za mnou něco stojí a já se nechci otočit. Tohle si říkám furt. Jak jako, že to tady nemůžu použít, mám ještě něco jiného. Kolo. Dobře, tak buď to je klika, nebo kolo to je. Ha. Oho, zábleskový krana. To nikam neukazuje, jo, ukazuje, aha, sorry. Tohle ono, jasný, vím, ne, máme jít na hřbitov. Ty tady pro... Já už jsem tady byla vlastně, my jsme šli tudy. This way. Ty vogo, jak kdyby tudy, tati. Dobrá, tak jdeme tam, je to dost divný. A tady jsme se schovávali, to si vzpomínám. A my jdeme na hřbitov. Který, nevím, kde je.
Nahoru. Já tamhle. Já tady jsme už něco vlastně sebrali. Zkoumám, dobře, tak nic. Sebrali, hejkozo. Show musí pokračovat. Ale já bych si chtěla něco třeba pořídit, víš, jako ne hned jít k tobě. Dobře, tak jdem zpátky nahoru. Ah, ano. Klíč. Je zajímavý, fascinující, jak prostě přesně ty klíče, jak vlastně získáváte, tak prostě jsou tady přímo udělený dveře na to. Myslím si, že člověk by se s tím jako nesral, tak aby to udělal. Můžu jít sem někam? Ne, čekala bych, že tam bude nějaký jako secret. Uj. Ujky. No prdele, ono se to hejbe, no to si děláte prdel. Doslova zombíci. Kde, co, jak? Tyba, to bude zase někde tady dole. Kde to vyleze? Tady to vyleze. Můžu jít sem nahoru? Jo, tady jsou i stopy. Cool. Ještě se takhle rozhlídám, ne, že ne, teďka je tady takový dost blbý světlo v té hře, že jako prd vidíte. Ale hezky to tady... No do prdele, co? Já to nechci hrát, ne, že ne, fakt jsem teďka ještě větší posera. Dobrý, vy budete tady na mě skákat, jo, vidím. No jo, prosím tě, tak víc ran dostaneš. Tebe bych si celkem chtěla dát odčelovačkou, jo, to bylo dobrý. Ježíš Maria, čus. Mám tady ještě někoho? Je, tamhle takový veliký. Dostaneš hlavu. A ještě jednu hlavu. Ne, ještě potřebuješ hlavu. Tak máš ještě jednu hlavu. Tak, tam bude ještě někdo. Tamhle, vidíte ho tam? Teď už tam jde. A sice dostal krk, ale to nevadí. Ježíš, musíš se pohybovat tak rychle? Ježíš Maria, i ty zase přebíš? Na poslední chvíli, on to dělá normálně lidi na schvál. Víte, co mi to připomíná teďka? Jak máte v... Ježišmarja. Pána prstenu. Ty... jakoby ty... ne elfy, ty z rudy. Jak se jmenujou, sakra, jak se jim nazývá? Skřetí. Skřetí, ano, Veda říká skřetí, ano, skřetí. Tak to jsou normální skřetí, oni tam vypadají takhle přesně skřet normálně v tom ksichtě. A vidíte ho? Jak jakože jako nějaký šíp. Luka šíp, ty vogo, to jsi ty vogo, odkaď? Lara Croft se z nich stala. Trénovali. Podle mě hrajou úplně tu stejnou hru jako já. Ne, dobře. Měla dělat si z toho srandu, nebudu. Můžu jít sem? Jo, to jenom obejdu, tak nic. Vezmeme si tady věci. Sakra, kde všude jste? Já je slyším, ale na prd jak je nevidíte. Navíc tady fakt blbý světlo. Takže prd vidíte ještě víc dvakrát. Dobrý, dostanu se teda dál. Víte, co je na prd? Opět mi zase Věnceslav říká, že tady bude strašně dlouhá cesta, kdy na mě budou napadat vlastně ty likani, jako jo, vidím, že to je celkem dlouhý. A že to si radši mám nechat až na příště, což ne, že ne, zrovna jsem takovým tom v zápalu hry boje, že se už nebojím. A on mi řekl, že to skončí, to je úplně jak zblití, takže tak, já doufám, že vám to nevadí. Na mě trošku, ale nevadí. My se uvidíme dalšího dílu určitě, já to potřebuji dohrát, nebo hlavně to chci dohrát, protože za nedlouho má být vlastně dodatek a ty si ho taky zahrát, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo. Uvidíme se příště, takže se mějte krásně a čus.